Jakub Škoda byl český středoškolský učitel, překladatel a také politik. Za dob Rakouska-Uherska se zasloužil o rozšíření českojazyčných středních škol po celé Moravě. Zemřel v roce 1885 a o 100 let později, v roce 1993, po něm bylo pojmenováno zdejší gymnázium. Toto je Přerovská internetová televize, vysledujete středoškolský speciál a ve třetím díle našeho seriálu se podíváme na to, jak to vypadá v gymnáziu Jakuba Škody. Vážení přátelé, milí žáci, vítám vás na gymnáziu Jakuba Škody v Přerově, které nabízí studium jak osmileté, tak čtyřleté a všechny, nebo obě dvě tyto studia jsou zaměřeny na přípravu na studium na vysokých školách. Pokud tedy máte zájem a vaším snem je studovat na vysoké škole, rozhodně u nás jste správně a s přípravou na vysokoškolské vzdělávání máme v regionu rozhodně nejdelší a největší tradici a zkušenosti. Studium na naší škole je všeobecně zaměřené. Znamená to, že nejsme specializovaní ani na humanitní vědy, ani na přírodní vědy. Nicméně specializace tady existuje a velice významná a bohatá, protože žáci si už do třetího ročníku volí 3 semináře a do čtvrtého další 3, takže v šest seminářů mají v maturitním ročníku. A tím se specializují už a připravují ke studiu na vysoké škole. V rámci těchto seminářů se snažíme doplňovat výuku různými exkurzemi a ta příprava už je opravdu konkrétní na typ studia, který si žáci vybrali. Naši absolventi studují na vysokých školách jak v České republice, tak mnozí i v zahraničí. A naším cílem, což se nám doufám výrazně daří, je připravit je tak, aby to studium na vysoké škole bylo co nejméně problémové, aby ho všichni zvládali. Studium na gymnázium je samozřejmě především o učení se, o plnění úkolů a tak dál. Nicméně snažíme se tuto výuku doplňovat o mnoho mimoškolních činností. Probíhá u nás škola vyučování v přírodě, žáci se účastní mnoha exkurzí a výletu. Dobrý den, já jsem David Rošák, studuji tady už v třetím ročníku a dnes vás budu provázet po naší škole. Tak, kde začneme? Začneme tady v šatnách. Tady jsou skříňky, jsou po dvou nebo po třech, ale přesto jsou dost velký, že se tam vleze i skladací elektrokolběžka třeba. Jsou jednoduše pojmenované, takže se tady člověk jednoduše zorientuje. Teď vejdeme asi do nejoblíbenější místnosti studentů. Tady je studentský klub. Hodně lidí tady tráví čas třeba o přestávkách, nebo když se snaží opakovat na hodinu. A navíc je tu i bufet. A mají tady výborný kafe a párek v rohlíku. Takže obzvláště o velké přestávce je tady plno. Tady je tělocvična, takže tady jsou první šatny. Je tady kabinet, který je přístupný žákům. Viděli jsme i fitko, tam máte volný přístup i po vyučování třeba? Ano, máme tam volný přístup kdykoliv, kdy se tam teda neučí, což je málo kdy. Stačí si zajít za učitelem tělocviku, oni vás tam pustí, ale musí tam být vždycky ve dvou kvůli bezpečnosti. Ta škola je vlastně postavená jako do účka, takže musíme jít teďka na druhou stranu. Výtah, ten je velice oblíbený ze studenty a je to teda dobrá zpráva hlavně pro ty, kteří mají třeba zlomnou nohu nebo tak nějak, že vlastně nemusí chodit po těch schodech, ale můžou použít výtah. Přes tu teoretickou učebnu chemie jsme prošli do laboratoří, tak jak se to dělí ta výuka chemie? Tak někdy míváme klasickou chemii tam v učebně a někdy jednou za týden, a to záleží podle ročníku, tak míváme i laboratoře tady, kdy vlastně to máme zase dvouhodinovku, kdy se rozdělíme do týmu, které pracují u tady těch stolů a máme dělat různé pokusy a pracovat vlastně sami, takže to je zábava i pro mě, i když mi teda chemie moc nebaví. Studenti tady vlastně provádí jednoduché laboratorní prokusy z anorganické a organické chemie. Setkají se tady se základními chemikáliemi, pracují i se zředěnými roztoky kyselin, zásad, ale pracují i třeba s běžnými potravinami, které zkoumají, ověřují si jejich složení, dokazují obsah různých látek v potravinách. Krásný dobrý den, já jsem Eliška Hradilová a studuji ve čtvrtém ročníku. A dnes tady v chemii provádíme pokus zvaný chromatografie, kdy
naneseme barvu na filtrační papír a mělo by se ukázat, z jakých barev se ta barva daná skládá. Mělo by se to rozložit na takovou duhu. Nejpopulárnější jsou vlastně pokusy, kde dochází k nějakému malému výbuchu, takže například příprava vodíku, acetylenu, a nebo kdy vznikají nějaké hezké barvičky, takže příprava třeba oxidu mědnatého nebo chromatografie, kdy vlastně se jim rozdělí třeba barvivo fixu na různé složky barevné. V přízemí jsme viděli laboratoř chemie, učebnu chemie a tělocvičnu. Teď jdeme do prvního patra. Čeká nás jako první co? První nás čeká učebna fyziky tady. Tady se nacházíme v laboratoři fyziky, kde se žáci učí fyziku tvořit, vyzkouší si zde různé experimenty, dělají různá laboratorní cvičení, tvořit protokol jako záznam změření, učí se pracovat s přístroji. Úplně od jednoduchých pomůcek, jako jsou například posuvná měřítka, tady mladší žáci, ale učí se třeba zapojovat i elektrické obvody, učí se s digitálními přístroji a podobně. Kolik jazyků se vyučuje na gymnáziu? 4. Němčina, ruština, francouzština a španělština. A je to nějakým způsobem volitelné? Nebo? Je to volitelné, žáci si vybírají, ale musíš být, tuším, aspoň 10, aby se otevřela ta třída. Angličtinu mají od základu a k tomu si vyberou tenhle jazyk. A když tak potom ještě v seminářích se můžou brát další. Takže dohromady se můžou učit až 3 jazyky? Můžou se učit až 3, ale povinně mají 2. A v rámci těch výuk jazyků jezdí se i do cizích zemí? Ano, teď nedávno byli ve Španělsku, anebo třeba do Anglie se jezdí každý rok. Máme poměrně bohaté zkušenosti při spolupráci se zahraničními školami, s výjezdy studentů a spoluprací. Pracujeme na mnoha projektech, aktuálně jsou to projekty Erasmus+, který se účastní jak žáci, tak učitelé, ale kromě těchto projektů spolupracujeme se zahraničními školami často na bázi přátelské, kolegiální vztahu, které máme s učiteli v zahraničí, a všechna ta spolupráce myslím, že je velmi ku prospěchu jak žákům, tak rozvoji naší školy. Pokud bych měl vyjmenovat země, s kterými spolupracujeme, tak jsou to země Německo, Francie, Itálie, Anglie, Finsko, Slovinsko, Španělsko. Doufám, že jsem na některé nezapomněl, ale ta spolupráce se průběžně rozvíjí, takže přijdou určitě i další země. Ty máš osobně nějakou zkušenost s výjezdem do zahraničí? Ano, v rámci programu Erasmus+ jsem byl v Bulharsku. Jednalo se o spolupráci škol, takže byl to vlastně naučný program z hlediska biologie, takže sem přijeli Bulhaři a Poláci, my jsme provedli po Přerově a poté jsme nasledněli do Bulharska a do Polska a tam udělali oni to samé. Davčo, kde se nacházíme? Teď se nacházíme v knihovně, která je tedy, kde si žáci můžou volně půjčovat knihy. To se hodí třeba na maturitu. Viděli jsme učebnu společenských věd. Co tady máme dál? Tady máme ještě učebnu češtiny a jazykovou učebnu číslo 5. Ta je hlavně pro francouzštinu. Teď se budeme muset vrátit zpátky? Ano, teď se budeme muset vrátit zpátky vlastně na té hlavní lodi, té budovy, dá se říct. A půjdeme na druhou stranu, kde vlastně tam potkáme po cestě učebny IVT. Jsem Jakub Novotný a studuji tu už 4. rokem. Jsem vlastně v kvartě teďka. Momentálně probíráme formátování ve Wordu a bavíme se o našich seminárních prácích. Tak teď jsme vyšli do 3. patra, kde nás čeká učebna zeměpisu, učebna matematiky, aula a poté učebna laboratoř biologie. Dostali jsme se do auly. Co se tady odehrává? Tady se odehrávají přednášky, když bývají, když sem přijde nějaký host, nebo tady zpívá sbor, a nebo se tady předává maturitní vysvědčení.
A teď tady následuje polytechnická učebna, tam se učí informatika, matematika, fyzika a veškeré předměty, které potřebují počítače. A teď jdeme od polytechnické učebny směrem k laboratoři a k učebně biologie tady v tomhle křídle. A to už je poslední učebna třetího patra? Ano. Toto je laboratoř biologie, kde se dělají praktické věci k výuce. Jsou to věci, které nestíháme udělat v hodině nebo které jsou zajímavé pro děti. Takže hodně pracujeme s mikroskopem, hodně pracujeme s trvalými preparáty nebo s nějakými modely, které tady máme. Využíváme k tomu i knížky, nejenom učebnice, ale i odbornou literaturu. Děti mají možnost si osahat vlastně cokoliv, co tady máme k dispozici, kostru. Teďka momentálně budeme pracovat s kvasinkami a houbami, takže uvidí v mikroskopu spoustu věcí. Při cestě dolů z třetího patra jsem si všiml tady nástěnky studentského senátu. Nabízí se tady otázka, jestli gymnázium má i nějaké volnočasové kroužky. Ano, jistě. Máme tu mezi ty nejpopulárnější patří sbor pěvecký, kroužek robotiky, kroužek počítačové grafiky, anebo třeba debatní kroužek. Všechny tyto kroužky vlastně i soutěží, a takže se to dostávají i nějaké odměny. Ten studentský senát organizuje i nějaké akce studentské? Ano, organizuje tady jsou vypsané, například Sweet Up Day, kde máme přijít vlastně v obleku, nebo třeba No Backpack Day, kde se chodí bez, no, s čímkoliv jiným než s batohem, a vlastně oni to vždycky zorganizují, dají o tom všem vědět. Dovolím si také tvrdit, že v naší škole je poměrně příjemné, klidné klima té školy, že vztahy mezi žáky, učiteli jsou kolegiální a přátelské, a kolektivy, které se u nás vytváří, se snažíme podporovat tak, aby jak ve škole, tak mimo tuto školu měli mezi sebou přátelské vztahy a žákům se tady u nás ve škole pokud možno co nejlépe a v klidu studovalo. Pamatuju si, že jsem očekával, že to bude těžší, že tady bude víc učiva, ale nakonec ho bylo stejně jako na základce. Vím, že mě překvapilo, že tady učitelé se žáky jednají jako s dospělými a vlastně je to tady takový propojenější. A kdykoliv, když třeba mám, se mi nelíbí známka nebo takový, tak se s nima můžu domluvit a víc to opravit a tak. Takže nemusím se vždycky snažit jako naplno, můžu si dát chvilku jako oddych a potom se to tak opravit, pokud se to nedaří nebo tak nějak. Co by si osobně poradil budoucím prvákům, kteří nastoupí na gymnázium? Asi bych jim poradil, ať si užijí toho, když mají málo testů a málo toho zkoušení na začátku, když nastoupí, protože maturita bude těžší potom. A hlavně před maturitou teda, jak máme teďka. Tak a učebnu biologie jsme zakončili teda prohlídku naší školy. Teď už se s vámi budu muset rozloučit. Já ti moc děkuji za to, že jsi nás provedl tvojím gimplem. Já děkuji, že jste přišli a přeji hodně štěstí všem budoucím studentům.